nejlepší golman na světě, tak tady bych asi vytáhl jako Gianluigi Buffon teda, protože na ty roky pořád vlastně chytá extra třídu a je mi sympatický, takže proto říkám ho. Podle mě nejlepší obránce na světě je Harry Maguire, který vlastně, ať ještě pořád mladý, tak má velmi dobré jako propozice, dispozice. Má 100 kilo, má 185 cm, takže podle mě on. Jestli bych vyzdvihl nejlepšího záložníka, co teď je na světě, mi se líbí Rashford, který vlastně taky, ač je prostě mladý, tak už má za sebou, už je jako docela zkušený, hraje v Manchesteru, hraje vlastně proti top hráčům a je rychlý, výborně technicky vybavený, takže on jako záložník. Když se dívám na fotbal, tak mě baví prostě Zlatan Ibrahimovič. Když se na něho dívám, tak pořád mě to baví, takže ho bych tam zařadil.